Část frekventované pražské cyklostezky A2 v úseku od mostu závodu Míru po Lahovický most, která prošla v rámci několika etap rekonstrukcí, už je v provozu. Začátkem týdne ji slavnostně otevřeli zástupci metropole, technické správy komunikací a městské části Praha 12. Vznikla tady nejenom částečně výměna povrchu a úprava šířky, která se v některých místech rozšiřovala mezi 2 a 3 metry. Dále se tady stavěly speciální gabionové zdi, které drží svah, který nám se dal po povodni v roce 2002 a 2013, proto docházelo k častým trhlinám a sesuvům té cyklostezky. Celkové náklady na opravy úseku cyklostezky se pohybují ve výši 32 milionů korun. Celkem prošlo opravou a dostavbou více než 800 metrů cyklotrasy. Hlavní rekonstrukční práce probíhaly v loňském roce, dokončení pak letos na jaře. Pro nás je to jedna z nejvýznamnějších cyklostezek jak v týdnu, tak o víkendu, protože slouží jak na denní dojíždění, tak slouží i pro rekreaci. Praha už dříve avizovala, že půjde cestou cyklistiky a bude podporovat budování potřebné infrastruktury. Připraveny jsou projekty za téměř 500 milionů korun. Jen 120 milionů pak má pro letošní rok k dispozici technická správa komunikací hlavního města Prahy. Další věci si dělají městské části za naší finanční pomoci sami a poslední další důležité stavby dělá třeba odbor investic magistrátu, který letos třeba by měl zahájit stavbu lávky Holešovice-Karlín, která je velice významná. Znamenou též pro pěší a cyklisty. Za poslední rok přibylo mnoho cyklistů i lidí, kteří chodí pěšky. Potvrzují to také čísla ze sčítačů, kdy počet průjezdů cyklistů meziročně vzrostl o 38%. Podle čísel, která má vedení Prahy k dispozici, přibylo až 80 tisíc nováčků, kteří vyzkoušeli městskou cyklistiku. Na kole se loni po Praze projelo 340 tisíc lidí. Jan Varga, Televize Praha.